Dobrý den, zdravím všechny fanoušky podcastu a streamu ČT Sport. Český curling má za sebou historicky první účast na olympijských hrách, jak určitě všichni moc dobře víte, protože jste to pravděpodobně i sledovali, tak se o tu účast postarali manželé Zuzana a Tomáš Paulovic, se kterými jsme ve spojení, jsou ještě v Pekingu, užívají si po konci svého turné smíšených dvojic to, že jsou součástí olympijské výpravy a pravděpodobně navštěvují různé sporty a sportoviště. Jestli sledujete jejich Instagram, tak jste o tom spraveni. Takže já vás zdravím do Pekingu, Paulovi. Ahoj. Ahoj. Ahoj, my zdravíme do Prahy. Tak co jste už navštívili? Jo, skoro všechno, co je v Pekingu asi. Takže Big Air jsme stihli hnedka den, potom jsme dohráli. Krásný areál, sice jsou kolem to nějaký negativní reakce, ale jako my jsme na místě, to vypadá perfektně, vypadá to prostě jako Ostravy. Ostravě a pak jsme stihli short track, dneska dopoledne v finále krasobruslení mužů, to bylo strhující, to velmi dobrý výkon Nate Nachena a samozřejmě hokej, já si myslím, že jsme stihli skoro všechny hokej, který jsme mohli, takže jsme včera byli na klucích proti Dánsku a teď už nás čeká jenom Martina za chvilku, budeme fandit. A pak už domů, jo? No, letíme zítra, takže za tuhle dobu cca se budeme pakovat, takže ještě stihneme kluky se Švýcarama. Prozraďte, jak ve vás ale doznívá to, co jste předvedli v rámci vašeho vystoupení a jaké máte třeba ohlasy od diváků. Na úvod teda říkám, vy, co sledujete náš živý stream, klidně pište pochvalné komentáře, anebo to, co by vás ohledně Paulových zajímalo, jejich působení na turnaji a tak dále. Ale vy povídejte, jaké zprávy se k vám dostaly a jak to vstřebáváte ještě takhle na dálku, než přijdete sem? Těch zpráv, co jsme dostali, tak to ani nelze spočítat. My jsme možná viděli, že na našem Instagramu jsem se snažila udělat takovou statistiku zajímavých čísel. Říkala jsem si, že to nejzajímavější číslo bude jako počet zpráv. Ale tak nějak jsem to procházela, řekla jsem, že na to moje matematické schopnosti nestačí. To počítání do 10. Ano, bylo to na 10 zpráv, takže, takže se z toho muselo stát nekonečno. Opravdu ta podpora byla obrovská, psalo nám spousta lidí, spoustu jako i zajímavých zpráv, fotky, jak sledují prostě diváci curling, právě o tom, že jejich děti pláčou, pokud zrovna nevěří curling v televizi, nebo obrázky dětí, jak nás kreslí. Jako přišlo toho opravdu spousta. Ale jak se stal na to, jaký jsou teď dozvuky, tak já za sebe budu říkat, že já jsem teď momentálně asi dost unavená. Ono to vlastně na člověka padne až potom, co ten turnaj skončí, že vlastně ten turnaj je v pohodě, jak to jako zvládá. Ale ono se to načte. Pořád jsme prostě naspali strašně málo hodin. Člověk je prostě v nějakém zátěži soustředění. A já už tak jako na jednu stranu se hrozně chci hecovat tomu, abych běhala tady po všech sportovištích a na druhou stranu jako cítím, že už to trošku jako nedávám, až by se potřebovala prostě jako celý den vyspat. No, já to chápu. Já teď jenom, když jsem vybídl diváky, tak podívejte se, už nás hned zasypali. Není to výjimečný ohlas typu curling jsem dříve nesledovala, ale díky vám jsem s tím začala. A já za sebe musím říct, že by mě v životě nenapadlo, když jsem ten sport začal v roce 2007 komentovat, že by v Česku vzniklo něco jako curlingová mánie, přátelé. Jo? Váš zápas s Kanadou byl nejsledovanějším zápasem dne, toho olympijského daného dne v tu neděli. Samozřejmě se spoustu lidí také naštvali tím, že jsme museli odejít na skiatlon, ale pak jsme se vrátili, snažili jsme se to jako vysvětlit, ale prostě 500 000 lidí vás sledovalo. Lidé teď se mě ptají, kde si to můžou zahrát, chtějí si to jít vyzkoušet. Vy jste vlastně se stali takovými pionýry, ambasadory curlingu. Jak vám tohle to vlastně jako zní, tahle ta skutečnost, která vám možná ještě víc dojde, až se vrátíte sem a budou vás neustále lidé kontaktovat a poznávat a ptát se na curling? To vlastně takový náš druhý splněný cíl, protože my jsme samozřejmě měli výsledkový cíl, což bylo, který jsme splnili a druhý bylo, abychom curling ukázali v co nejlepším světle a právě byli těmi ambasadory, aby se o curlingu začalo víc bavit, aby to lidi dostali do povědomí. Takže se nám povedlo jako splnit oba naše cíle, takže jsme za to rádi. No. Já ještě navážu na to, když jsi říkal, že se ti lidi ptají, kde si to můžou zkusit a tak podobně, tak je na to special stránka hrajcurling.cz, takže tam, když si tohle napíšte do vyhledávače, tak byste tam měli najít informace o tom, kde se dá curling hrát, kde se dá vyzkoušet. Je tam teďka hromada akcí v halách, určitě na Třešňovce, na Zbraslavi nebo v Brně, kdy jsou prostě volné hodiny, kdy se to dá zkusit, takže tam by měly být veškeré informace, které jsou k dispozici.
Já to tady tak na chvilku jenom ukážu lidem, kteří sledují ten stream, protože jsme o tom mluvili i v rámci našich přenosů. Už tam přišel jeden dotaz na to, jestli se ukážete na olympijském festivalu v Brně. Máte to v plánu nebo už musíte hned do práce? Jasně, protože moc se na to těšíme. Bylo to srovnatelný s olympiádou. Pro nás, my jsme olympijské festivaly zažili skoro všechny, ne úplně všechny, co kdy byly, vlastně z pozice diváků, anebo jsme tam zkoušeli si curling jako předváděči curlingu. Takže bude super to vidět, bude to super vidět zase z jiného pohledu. Strašně se těšíme na všechny lidi, na všechny fanoušky a na tu atmosféru, protože i to jsou věci, co k nám chodí. Lidi, kteří prostě zkouší curling poprvé, dávají nám zpětnou vazbu. Slyšíme se na to, až budeme kritičtí trenéři našich curlingových nováčků. Tak jenom přichází opravdu hodně pozitivních komentářů, jako třeba tenhle ten, že jste úžasní a všichni vám děkují. Byl tam také dotaz na to, jak jste se ke curlingu dostali. Já jsem to během přednosu nebo s Karlem jsme to zmiňovali, ale klidně prozraďte více detailů vy. Já vím, že Tomáš to bylo díky spolužákům na gymnáziu a Zuzku zajímalo, co to roste za halu poblíž jejího bydliště, tak jaké byly vaše první kroky ke curlingu? U mě to byla velikánská náhoda. Určitě jsem se ke curlingu nedostala, protože by to byl sport, který jsem jako vždycky chtěla dělat, tak to určitě ne. Naopak si myslím, že mi to ještě pár měsíců trvalo, než mi to začalo jako opravdu bavit. Já jsem se ke curlingu dostala v 10 letech a je to jenom díky tomu, že jsem se narodila na Pražských Růstylech a na Pražských Růstylech je hala, první curlingová hala, kterou jsme měli v České republice. Když to tam vyrostlo, tak já jsem doufala, že to bude bazén, a že jsem jako dítě docela dost ráda plavala. Ale bohužel bazén to nebyl, byla z toho ledová plocha. A po pár měsících toho, co jsme se to zkoušeli s kamarády, spolužáky ze školy, protože tam samozřejmě nábory dětí z nejbližších škol, tak jsem se do toho sportu zamilovala, už jsem se od něj nevzdálila. No, já když rozvedu to, co už si o mě řekl, že jsem to vlastně měl přes spolužáka na gymnáziu, tak on se k tomu vlastně dostal taky docela okliku. On začal chodit s jednou slečnou, když chodil do tanečních. A tý slečně nejlepší kamarádka byla dcera prvního curlera v Čechách. Takže takhle jako oklikou jsem se dostal ke curlingu já. Když se dostaneme k těm zápasům, protože na ty bych se taky rád samozřejmě zeptal, to vaše počínání pekingské začalo tím krásným obratem proti Norům, kteří nakonec došli až do finále proti Itálii, která skončila úplně bezchybná. A myslím si, že i ten první zápas v podstatě lidi dost připoutal k tomu sportu, protože jste ukázali všechno, co tahle ta kategorie smíšených dvojic vlastně nabídnout může. To znamená vysoké počty bodů a také docela divoké obraty v rámci těch zápasů. Tím jste vlastně jako tak trošku orámovali to vaše působení, protože ten zápas s Čínou byl absolutně crazy. Z 1-6 na 8-6. Pojďme nejdřív možná teda jako klidně od konce, protože na to bych se vás hrozně rád zeptal. Pamatujete nějaký takovýhle zápas? A co jste si tak jako říkali, když tam jako Číňané to najednou začali nechávat a vy jste si řekli, hele, tak asi ještě nekončíme, ne? To není to úplně rarita, že bychom otáčeli zápasy z 1-6. Občas se to stane. Tím hlavně powerplay, to je jako základ, kdy se to dá otočit. To se nám teda moc nepovedla, ale pak Číňance, která udělala jako obrovskou chybu, jsme to bylo 6 jen, tak se nám podařilo vrátit. Ale jako obraty se prostě v curlingu stávají jako mix doubles, protože to je prostě tak ofenzivní disciplína, že stačí jeden kámen a už jste spát. Já myslím, že my si celou dobu říkáme, že vždycky přijde nějaká chyba, jenom si na ní musíme počkat. Když nehraje s Itálem. Pokud nehráme s Itálií. No, jako, to jsem chtěl říct, jsem to úplně nevyšlo. Ale většinou je to tak, že prostě pokud ty týmy hrajou někde mezi 70-80%, tak je jasný, že prostě někde přijde nějaká jako minela. A vždycky doufáme, že to bude nějaká velká minela. Že to nejsou takový malinkatý drobný minely, který jim trošku sráží procenta, ale že opravdu přijde třeba jeden minutý kámen. A jakmile se to stane, tak myslím, že ten moment prostě jdeme na koně a snažíme se to prostě dotáhnout. Ale jak říkal Tom, myslím si, že za náma je strašně moc odehraných zápasů. Samozřejmě diváci viděli jenom olympiádu, ale my skoro každý víkend jsme někde na turnajích a hrajeme, co se dá. A zažili jsme toho spoustu. Zažili jsme, i když nám někdo, my jsme vyhrávali 6-1, někdo to proti nám otočil. Takže víme, že se to dá a že prostě si člověk musí počkat, pokud tam ta možnost je. Asi jako
nejmíň pozitivní pasáž zápasů byla ta série porážek Itálie, Británie a pak hlavně to Švýcarsko, kde se vám ten zápas jako asi krutě nevydařil. Asi to byl podle mě možná váš nejmíň vydařený jako zápas na tom turnaji. A pak přišel dvojboj Severní Amerika, že jo? Spojené státy, Kanada. Tak jak jste se vlastně, a asi se možná vrátíte k těm vašim zkušenostem a spoustě odehraných zápasů, ale jak jste se na tohleto jako snažili hecnout, abyste se z toho, řekněme, mírného propadu a to, že jste samozřejmě hráli proti skvělým týmům, které hráli absolutně přesně, abyste se zase ještě zkusili vrátit k nějakému vítěznému zápasu? Samozřejmě v tu chvíli, kdy máte tři zápasy, kde jste si prakticky ani neškrtli, tak vám to úplně nepřidá na sebevědomí, ale my jsme se prostě snažili zjistit, kde je chyba. Samozřejmě jsme jako věděli, že ta chyba není, jako, že změníme jednu věc, která nám jako nejde a pak to jako začne najednou chodit. Ale prostě snažili jsme se dělat pár změn, všem, abychom jako změnili to momentum, takže Zuzka si vzala náušnice, změnili jsme trošku před zápasem rozehru, a prostě takové jako menší věci a snažili jsme se prostě soustředit na jednotlivé kameny a snažit se jich hodit co nejvíc. No. Jako nebylo moc času na to samozřejmě se úplně skonzolidovat, protože jsme hráli tu večerní rundu a hned jsme vlastně, spali jsme asi 6 hodin a hned jsme šli hrát jako další zápas ráno, ale prostě snažili jsme se udělat nějakou změnu, protože člověk nikdy neví, co ho nakopne. No a Zuzko, ty náušnice, promiň, ty náušnice, to je teda jako taková jako věc, která přináší štěstí, protože vypadalo to, že jo? Já nejsem moc pověrčivá a snažím se jako vyhnout všem těle tím rituálům, protože pak se na něco člověk upne a co kdyby se ty náušnice ztratily, tak to zbytečná panika. Tyhle ty věci se snažím nedělat, ale tak nějak jsem přemýšlela, co to bylo to mé osobní, co sama se sebou, abych se nějak nakopla. Pak jsem si vzpomněla, že nějak mi došlo, že si ty zápasy neužívám. Prostě člověk se strašně snaží, strašně chce vyhrát. A byli jsme tady proto, abychom hráli a vyhrávali, to je jasný, ale člověk prostě hraje líp, když se to užívá i nějak vnitřně. A tak jsem se vzpomněla na dobu, kdy mi bylo 14-15 a to jsem opravdu jako jezdila na turné, to jsem nechtěla být mistr světa nebo tady z olympiády, ale chtěla jsem se hlavně to užít. A já jsem právě v 13-14 letech hodně často nosila tady ty náušnice. Tady jsou teda nové, ale měla jsem velmi obdobný pár. Já jsem řekla, dobrý, tak já si zkusím nasimulovat tu myšlenku toho užívání si právě z ty náušnice. Plus se to ještě hrozně hodilo, protože v neděli, den, kdy jsem si vzala, tak jsem hrála mistrovství republiky juniorů v Pražské hale. A vzhledem tomu, že podle mě každá juniorka v nějakém věku projde tady to tím obdobím šílené velké náušnice, které bolí uši, tak jsem si říkala, že by je to mohlo, že by je to mohlo tak nějak je nakupnout, že na ně myslíme a že o nich víme. V ten den navíc to prý bylo 10 let, co ti připomněly spoluhráčky od doby, kdy jste v rámci vlastní juniorské kategorie porazili na mistrovství světa také Ameriku a Kanadu. Od čehož ano. Nebylo Pekingu moc daleko, ten závěr Tomáši samozřejmě, že jo, já nevím, jestli tě bude jako nějakým způsobem trápit, budit ze snu, možná ne, už máš jako samozřejmě leta, že to jako asi nemusí úplně jako nějak jako sklíčit, ale škoda to samozřejmě byla. Jak vzpomínáte na to, co jste vlastně proti Kanadě zahráli, protože Kanaděné neměli úplně svůj den, vlastně ani svůj turnaj se dá říct, protože nepostoupili ani do playoff a vy jste mohli jako ještě trošku jako jim dát jako za krk. Oni Kanaděni vypadali jako, že nejsou jeden tým, vypadalo, že jsou nesehraní, že nebo samozřejmě oba dva skvělí hráči, skvělí vlastně házeči, ale oba dva jsou tak velký personality, že si myslím, že do toho týmu si prostě nesedli. Vždycky jeden se musel upozadit vůči tomu druhému a ten tým prostě nefungoval, co jsme cítili vlastně z toho zápasu, což samozřejmě nám dávalo naději na to, že se s ním budeme držet, kdyby hráli jako v jiné formě, tak si asi s nima jako nebudeme hrát takhle vyrovnat. Ale když se vrátím k té koncovce, tak ten kámen mě určitě nějakým způsobem netrápí, protože takových kamen jsem bohužel během toho turnaje hodil hodně. A my jsme tady prostě museli zariskovat, protože oni de facto měli tři možnosti na to, jak ten svůj kámen v předních kruzích posunout do 5 cm, abychom neměli co hrát, takže já jsem potřeboval určitě zrušit tu variantu přes ten červený kámen a ideálně se zarolovat za ten zdvojený center guard, aby tam neměli možno nic. A určitě jsme to museli risknout, jinak bychom ten zápas prohráli, kdybychom hráli guard.
Za mě to mělo úžasný náboj, ale ten zápas, jo. To, jako to drama, a musím říct, že podle mě spousta lidí během toho vašeho působení poznalo, že curling, i když se to jako odehrává krok za krokem, ne žád jako nějaké jako razantní zlomy, jako třeba v hokeji, prostě nějaké jako slepené góly a tak dále, tak vlastně ty koncovky zápasů bývají jako neuvěřitelně vypjaté a dramatické. A i to, jak se prostě to skóre jako může také přelévat, tak je jako divácky jako strašně zajímavé. A tenhle ten zápas za mě byl teda jako možná jako absolutním vrcholem toho, co v tomhletom sportu je jako divácky možné. Protože jak jste to vlastně vnímali? Já chápu, že vlastně Rachel, kdyby nehodila ten poslední kámen, tak už mohlo být hotovo po 8 endech, ale vy jste asi čekali, že když budete hrát dobře a Kanada vám trošku něco nabídne, že s tím můžete hrát vyrovnaně, tak jako vlastně s každým, pokud něco nabídne. Šli jsme do toho zápasu úplně jako do jakéhokoliv jiného. Budeme hrát, co můžeme, a uvidíme, jestli se soupeř probudí jako Ital a přijede prostě na 95% úspěšnosti, anebo jestli s náma bude hrát prostě plus minus na naší úrovni procentuálně. Takže prostě jsme do toho zápasu šli celku jako s čistou hlavou. Věděli jsme, že pravděpodobně tady můžeme spíš překvapit, a tím pádem jako na nás byl mnohem menší tlak než na Kanaděny, kteří vlastně bojovali o to, aby se dostali do play-off. Jak to vnímá Zuzka? Dost podobně. Já jsem si ten zápas to zkušila. Myslím, že si i hrála možná statisticky svůj nejlepší zápas na turnaji, takže za mě to byl dobrý zápas a trošku mě bavilo, že podle mě jsme v první půlce byli určitě lepší a že je to překvapilo a jako bylo to docela zábavný sledovat, že první byl trošku. Tam jsme se trošku báli, ale jinak jako to myslím, že jsme nehráli, prostě hráli jsme dobře a bavilo mě, že určitě jako neodcházeli s pocitem, že nás prostě zmastili a že to byla jistota. Bylo trošku zarážící ten osmý end, jim zbývalo tak strašně málo času. My jsme si teda oba dva mysleli, že to nestihne na ten čas. A říkali jsme si, kdyby ta situace byla jiná, kdyby k tomu heku byla já, měla 2 vteřiny do konce do odhozu a čas se zastavil na 0-0, takže jejich realizační tým by udělal velikánský halo. Ale my věříme teda rozhodčím a věříme našim trenérům, že se to asi o tu nějakou mikrosekundu stihlo. Určitě to stihlo. Jsou tam 3 rozhodčí, kteří vlastně poslední 30 sekund stopují přesně jako odhlas na setiny sekundy, takže to určitě bylo v pořádku. Ale jako my jsme se s Rachel o tom bavili jasně asi minutu po zápase a říkala, že si myslela, že má 12 sekund, že neviděla tu jedničku na druhé straně přes nás. Takže pak jí John řekl, máš jenom 2 sekundy, tak se vůbec nerozmýšlela, rovnou se odrazila. Teda klobouk dolů, že bez toho, aby se nějak připravila na to, jakou potřebuje hodit váhu, tak to dělá úplně přesně upílení. Ty brdě, to je jako dost nepříjemná situace samozřejmě. Když jste mluvili vlastně o těch situacích, jak moc vy si vlastně jako, nebo jak dlouho si pamatujete, nebo kolik zápasů, kolik endů vlastně si tak jako nosíte jako v hlavách z těch turnajů a všemožných, menších a větších? Protože předpokládám, jako když vás někdo jako zbudí a řekne, jak to bylo s Brity teď jako v 5. endu, tak to asi možná řeknete, protože to byla olympiáda, ale jak to máte jako vlastně v kedleři nebo vy konkrétně nastavený? Jako zapomínáte to nebo naopak zapomínáte? Naopak. Já si naopak myslím si, že to je jako dobrá sportovní vlastnost zapomínat. Prostě člověk musí být trochu cedný, protože kdyby si jako měl člověk mát úplně všechno, tak mu praskne hlava. A ještě dobrý je mít selektivní paměť. Pamatovat si jenom to dobrý. Že prostě na to špatný se má zapomínat, protože jako ano, odnést si z toho hnedka v šatně nebo nějaký ponaučení, poučit se určitě, ale do další zápasu prostě zapomenout na to, že jsem něco nehodila nebo to něco nehodil. Musíme si pamatovat ty momenty, které nám pomůžou zvýšit sebevědomí. Já si paradoxně v této disciplíně nejsem schopný pamatovat ani všechny kameny, které hrajeme v tom zápase. Že oni se dost často opakují a už si člověk nepamatuje, jestli to hrál na tuhle stranu nebo na druhou stranu, zleva, zprava, takže tím, jak je to hodně rychlý, tak mám občas problém jako si uvědomit, co jsme tam teda házeli ty pány zpátky a jestli je to stejná stopa, takže ještě abych si pamatoval, co jsem hrál 3 zápasy zpátky proti Britům, tak to už moje hlava asi nezvládla. Ještě přidám perličku, po zápase se Švýcarama, potom, co jsme dostali takový nářez, tak za náma přišel Švýcar a říká, no, tak to nebyl váš zápas, ale aspoň jste si započítali všech 5 kamenů, protože nám se za tuhle tu sezonu stalo 2x.
že jsme proti ním si nespočítali počet kamenů, který házíme, a odehráli jsme prostě ve špatném pořadí a dvakrát nám sebrali kámen. Takže... Takže velký úspěch. Ano, ano. Jasně. Aspoň jsme to nehrali, bylo pravidel. Ale během toho turné tam byl jednou taky trošku náznak, že se jako k té výměně už schylovalo, pak jste se to uvědomili, že by měl házet někdo jiný. Většinou se nám to stává v powerplay, kdy se vlastně trošku změní rytmus hry a ty týmy víc další dobu přemýšlí a už nám to přijde ten nějaký dlouhý, že by to Zuzka mohla házet, aby to skončilo. Přátelé, co let? Protože my jsme samozřejmě velice bedlivě sledovali jeho vlastnosti, slyšeli jsme vaši komunikaci stran času. Tomáš byl občas, řekněme, rozpačitý z toho, že hodil kámen, který měl nějak skončit, on nedojel po stejné dráze, stejnou váhu a tak dále. Tak jak to bylo vlastně s ledem? Led bych říct, že byl perfektní. Tam byl jenom problém čtení a to, že nemáme asi tak úplně konzistentní odhody, jako třeba ty úplně top týmy, takže občas bych řekl, že to byl release. Já jsem prostě ten kámen trošku víc roztočil a pak se držel víc rovně. Občas jsme si špatně odsadili, ale ten led byl podle mě dost konzistentní. Samozřejmě během toho turnaje se postupně začal narovnávat, takže čím víc jste hráli vlastně v těch bílejch kruzích, tak to jezdilo rovnějc a rovnějc, což byl problém. No. Měli jsme s tím trošku problém to přečíst, ale jinak let na úplně perfektní úrovni a ta váha na draw se de facto neměnila. Jeden zápas jsme měli jako super rychlý dohost na střed, ale jinak plus minus stejný celý turnaj, perfektní práce od ledaře. Já bych jenom možná řekla, že tam byla trošku větší citlivost potřeba na ten let. A že zkusím to nějakým způsobem přiblížit, ale my když trénujeme v Praze na rozpilech, a trénujeme na nějaké podmínky, tak používáme timery, používáme časovače, které nás snímají, jak rychle odhazujeme kámen. A říkáme si, že když jako chválíme se za to, když chceme hodit třeba 4.00, 4 vteřiny přesně, a řekneme si, když se nám to podaří hodit v rozmezí 3.95 až 4.05, tak je to pecka. Tohle byl moc velký interval. To znamená, museli jsme si říct, musíš hodit 4.00 a to je přesně ta rychlost. 3.95 už bylo moc rychlý a 4.05 bylo moc pomalý. Takže prostě jako ten interval se tady zúžil a asi je to něco, co si odneseme do Prahy, že musíme si ty naše intervaly přiblížit opravdu té konkrétní hodnotě. A co vlastně hala a to prostředí? My jsme se o tom bavili pro speciální curlingový podcast před olympiádou, tak jak jste si pak užívali to prostředí, občasnou diváckou kulisu, jednotlivé dráhy a vlastně celý ten setup, který tam v ledové kostce byl? Prostředí nádherné, jako obrovský prostor, pozůstatky olympiády z roku 2008, skokanský místek hned vlastně za tím plátnem, kde byly ty obrovské kruhy se situacema, malý bazének na vykoupání plavců po tom, co skočili do vody. A pozor, fakt tu výřivku, kterou jsme se těšila, tak oni ji opravdu napustili, ale byla zelená a tak jako do toho by asi nikdo nevlezl. A hlavně jí hlídala nějaká paní Číňanka. Takže prostě, kdybyste vlezli do té výřivky, tak vám přesně za hlavou sedí paní, která kouká, jak se koupete. Takže tam opravdu nikdo nevlez celý ten turnaj. Ale já jsem si plavky vzal. Já jsem byl připraven. Nepustili mě tam. Ale jinak zázemí úplně perfektní, za nás asi nejzvláštnější věc, která nás trošku rozhazovala na začátku, byla jako mixzona, na to jsme úplně zvyklí. To byl hodně velký nezvyk, hlavně po tom zápase s Nory, kdy jsme vlastně prošli, já nevím, jak dlouho jsme tam byli, 30 minut třeba, to je neskutečná doba. Ale jinak to prostředí nádherný, vlastně akustika, jsme se trošku báli, že se neuslyšíme, aspoň na tréninku. Vlastně ten prostor, jak má vysoký strop, tak hodně, hodně pohlcoval zvuk, ale během zápasů absolutně v pohodě jsme se slyšeli a vlastně to pohlcovalo i to fandění těch diváků, takže ty nás jako nějakým způsobem nerušili a vlastně ta atmosféra byla jako úplně, úplně v pohodě na to, co jsme zvyklí. Takže tohle nebylo nic nezvyklého pro nás. Pomalinku se blížíme ke konci, já bych to rád odmluvil někdy kolem půl hodinky, abychom vám taky ještě dali čas na to se jako v Pekingu nějakým způsobem porozhlédnout dál, ale mě by vlastně zajímal názor na Italy, protože ti profrčeli tím turnajem bez chyby, bez zaváhání, i proti vám, Amos Mozaner cokoliv chtěl zahrát, tak byl prostě nekompromisní a jako tam se moc vymyslet nedá asi s tím, když oba dva hrají na 90%. A Stefania Constantini
také zahrála skvělý turnaj ve finále, také své kameny zvládala skvěle, tak jak hodnotíte vlastně to, co Italové udělali a asi i pro ně směrem ke Cortině a dalším letům to vypadá, že se dost přiblížili jako světové špičce. Já jsem si klepala na to, když jsme se měli, tak jsme se koukali na sázkové kanceláře, koho favorizují. A Itálie byla číslo 10. To jsem si hodně klepala na čelo, říkám, to dělali lidi, kteří v životě neviděli curling nebo nebyli na tom ledě, protože prostě Italové nejsou desátí. Jako Amos Posaner, pro mě je to hráč, který odehrál za mě nejlepší kámen curlingové historie, aspoň bylo to na kvalifikaci o minulou olympiádu, na kvalifikaci v Plzni, a to jsem teda hrál za mužský tým a hodil něco tak neuvěřitelného, kámen na výhru, který prostě doteďka musí použít, když se na něj vzpomenu. Tak po tomhletom kameni vím, že tenhle ten člověk se nikdy nesmí podceňovat, to je prostě velmi vyspělý hráč. On umí skvěle zametat, má výborný odhady, velmi rychlé take-outy a když mu sednou i dročka, když opravdu má tu rychlost, tak je prostě skoro k neporažení. A Stefania měla trošku lepší práci, protože oni to opravdu odehrávali jako ten střed nádherně a zároveň to potvrzovalo jako velmi konzistentní draw na střed. Takže myslím si, že se sem jako přijeli a ukázali něco, co ještě svět nikdy neviděl. Opravdu to, co hráli, tak to byl vrchol všech vrchů. Teď začal vlastně klasický čtyřkový turnaj, na který jste se také byli podívat. Já vím, že oba dva jste velkými fanoušky Bruce Mulata, tohoto skotského skipa. Věříte Skotům, nebo komu věříte na medaile v těch kategoriích klasických? Já mám teďka trošku obavy, jestli ho ten výsledek ze smíšených dvojic trošku neschodí dolů, ale věřím, že má k sobě další tři kluky, který ho vrátí zpátky na tu správnou cestu. Ale myslím si, že to bude mít dost těžký, protože dneska jsme třeba viděli, jak hráli Kanaděni s Norama a ty oba dva ty týmy hrály 90% jako celý zápas. A de facto na všech drahách jsme neviděli jako skoro vůbec žádné chyby, takže bude opravdu těžký turnaj a projet ho tak, jak on projel třeba poslední dva, tři Grand Slamy na světový, tak těžký. Velký tlak na něj a kor ve Velké Británii, tak tam mají vlastně cíl uhrát z paralympiády a olympiády tři medaile. Vlastně jednu teďka už jako ztratili, de facto na mixed doubles, tak potřebují vyhrát teďka ve všech kategoriích muži, ženy, paralympiáda, tak vozíčkáři, tak potřebují vyhrát každý medaili, takže to je obrovský tlak na to, aby měli funding i na další 4 roky. Uvidíme, jestli ho to semele nebo ne. A mezi ženami, Zuzko, jak to hodnotíš? Těžko říct, zrovna ta ženská kategorie, tam je to úplná hupačka. Já bych možná věřila Švýcarkám, pokud vydrží, tak by mohli být dobrý. Oni jsou strašně precizní na takových těch jednoduchých kamenech a umí tlačit soupeřky do jednoduché hry. Moc se s nimi nepářou, nevymýšlí žádný srandičky a serepetičky. Prostě to hrajou jednoduše, ale s jistotou. Takže pokud jim to vyjde i tady, tak si myslím, že Švýcarky by mohly být top. Vidíme, co Švédky, ale myslím si, že obhajoba zlata není úplně jednoduchá. Já věřím, že Jennifer Jones. To je tak strašně zkušená hráčka, vyhrála několikrát mistrovství světa olympiádu v roce 2014. Teďka vlastně sem jede podle mě bez nějakých větších nervů. Je vlastně ráda, že tady je a ještě si to ten její tým užije. Má tam Caitlin Loss, která má už dvě olympijské zlatý medaile vlastně minulé s Johnem Morrisem vyhrála zlatý mixed doubles, takže já si myslím, že to prostě uhrajou na zkušenostech a budou to Kanaďanky. Já s tebou asi souhlasím, já jsem Jennifer v Soči sledoval a jako myslím si, že ta olympijská zkušenost v tom občas nervózním turnaji může jako udělat pro ní hodně. Pojďme na úplný závěr. Mě by moc zajímalo, co pro vás vlastně tahle ta zkušenost a šesté místo z olympijského turnaje znamená vlastně dál, protože já už jsem také v komentářích četl, no tak za 4 roky bude medaile a tak dále. Jenomže je potřeba být samozřejmě trošku realistický v tom, že vy jste v rámci té přípravy vlastně na úplném stropu toho, co je v našich podmínkách i vašich podmínkách možné. Tak by mě zajímalo, jestli jste se o tom už jako bavili, jestli tohle to bylo splněný snu a strop, anebo jestli to ještě budete chtít třeba posunout medaile na mistrovství světa nějaké, chápu, 4 roky dlouhá doba, jste manželé, můžete mít i jiné plány, takže
Takže nám jenom prozraďte, jestli jste se o tom už třeba nějak bavili, co můžete k tomu říct. Myslím, že na plánování nebo na nějaké určení finálního cíle ještě brzo, protože opravdu všichni kedleři určují své cíle až po skončení sezóny a to ještě nějakou půlku utrvá, takže až v květnu budeme schopni asi něco říct. Zatím ten náš další cíl je mistrovství světa a tam se musíme kvalifikovat teprve přes Českou republiku, přes mistrovství republiky. Ale na ten svět už chceme jet a chceme bojovat o medaile. Tady jsme na světě byli tolikrát, vždycky jsme byli v top 10, nějakou medaili už z ní máme, tak už asi nemůžeme jít s nižšími cíly než s medailovými. Takže to by bylo, to je ten první cíl a co bude za 4 roky, to je strašně ve hvězdách. Ale jedno je jasné, ta disciplína se tak strašně vyvíjí, tak hrozně rychle roste, že museli bychom dělat opravdu náš maximum, abychom přijeli krok. Já bych to ještě možná shrnul tím, že pokud bude takový progres, jako byl mezi Koreou a Pekingem, tak jestli stejný progres jako v té kvalitě hry bude mezi Pekingem a Cortinou, tak to nám je moc nevidí. OK, svět jde dopředu. Je to vidět samozřejmě, bylo to vidět třeba na Australanech, kteří jako z absolutně nekerlingové země se kvalifikovali na tenhle ten turnaj. Měli také jako divoký příběh, dohráli ho a vlastně pomohli i taky Kanadu oddělit od semifinále. A úplně na závěr by mě jenom zajímalo, když byste se zatím tedy měli ohlédnout, podívat se a říct, jaká byla vaše olympijská zkušenost, jak jste si to vlastně užili a jak jste rádi, že jste toho byli součástí, tak povězte, co vás jako první napadne. Jako první, co mě napadne? Asi nejvíc si budu pamatovat za mě ty emoce potom, co jsme vyhráli nad Čínou, protože jsme se měli fakt s nějakým cílem, který jsme věděli, že když vyhráme nad Čínou, tak jako splníme a mě tam jako po tom, co nějaká nehodila poslední kámen, tak mi tam trošku vyhrkly slzy, protože jsme fakt 4 roky pracovali, abychom se dostali na to umístění, které jsme nakonec měli, takže to si asi z toho turnaje odnesu nejvíc, pak jsem to musel trošku vydechávat, než jsem šel do mix zóny, takže asi to. A Zuzka? Já jsem strašně ráda, že jsme si dokázali stanovit cíle, jako postupné cíle v průběhu těch 4 let, které se nám dařilo jako naplňovat. A že jsme to někde nepřipálili, nebo naopak jako na sebe nebyli moc mírný, že si myslím, že to bylo vždycky realisticko lomeno ambiciozní cíl. Každopádně olympiáda je smutný, že teď první se řeknu, že to bylo hrozně náročný, ale ono to bylo strašně náročný. Udržet nervy, udržet prostě klid a být prostě mentálně ready, to jako nikdy jsme nehráli takhle těžký turnaj, takže první, co řeknu, náročný, ale myslím, že když bychom se o tom bavili za týden, až budu doma, tak řeknu, že to byla jako největší paráda a že to jako celý... To bylo sluníčko. Chápu. Tomáši, Zuzko, já vám za všechny kerlery, kteří vám samozřejmě budou osobně gratulovat na Rostylech a v dalších halách, kam zavítáte, tak vám moc gratuluju, ale gratuluju a díky taky za ty zážitky, které jste divákům v rámci olympijského vysílání nabídli, protože jste působili strašně sympaticky a lidé vám drželi palce, sledovali vás, těšili se na curling. Curling měl 100 000 sledovanosti, takže to byl bezprecedentní úspěch a reklama pro tenhle ten sport. Takže já vám budu držet palce v dalším počínání, ať budu jakékoliv. A hlavně se teda v pořádku vrátíte domů, ať se o tom můžeme třeba ještě někdy pobavit. Jo? Jsem se těšit. Děkuji moc. Ahoj. Dobře. Tomáš a Zuzka Paulovi byli našimi hosty a my moc děkujeme za jejich čas pro Focus Podcast ČT Sport a ještě jednou gratulujeme k jejich curlingovému 6. místu na turnaji smíšených dvojic. Mějte se hezky a díky, že jste se dívali a poslouchali. Ahoj.